Další pan kolega Zábranský ve věci obsazování orgánů městských společností. Tak díky za slovo. Já se tady vrátím k materiálu, který rada schválila někdy v listopadu 2016, který se týkal pravidel nebo týká pravidel pro obsazování dozorčích rad a představenstev městských společností. Já, když se to schvalovalo, tak jsem to bral jako takový jako velký kompromis a takový jenom výkop úvodní, protože předtím tady žádná pravidla nikdy nebyla. Teďka tady už nějaká jsou, ale přiznejme si, že ta pravidla jsou velmi chabá. Víceméně jediné dvě věci, které to řeší, tak je omezení funkcí v dozorčích radách a představenstvech na jednoho člověka, a to omezení je na dvě funkce na jednoho člověka. A druhé omezení je, že někteří zastupitelé, to jsou uvolnění zastupitelé, nemohou zastávat funkce v představenstvech některých společností. Takže to mi přijde jako velmi slabé a podle mě to vůbec neřeší ten problém politických trafik a myslím, že se to trochu i ukázalo, když teďka vyšel ten článek o tom, jak na klubu ANO si všichni zastupitelé podepsali, dokolika teda dozorčích rad a představenstev se nechají zvolit na oplátku za podporu znovu obnovení koalice. A my, když jsme to navrhovali nějak zavést nějaká pravidla, tak jsme chtěli hlavně, aby bylo jasný, aby byl transparentní ten nominační proces, aby bylo jasné, kdo koho nominoval a z jakých důvodů, a aby bylo ověřeno, že ty zástupci v těch společnostech mají nějaké odborné předpoklady pro výkon té funkce. S tím, že samozřejmě každá společnost potřebuje jiný typ odbornosti, třeba v těch dozorčích radách nebo v představenstvech a tak dále, což by se nějakým způsobem mohlo řešit. Takže já se chci, vlastně můj dotaz směřuje do dvou směrů. Jednak se chci zeptat, jestli je plánováno nějak zpřísnění těchto pravidel, která jsou schválená. A druhý dotaz je, jestli vlastně budou ta pravidla vůbec dodržována, protože já, když jsem si nějak kouknul na to obsazení v současnosti těch dozorčích rad a představenstev, tak jsem zjistil, že čtyři zástupci ANO, z nich tři jsou zastupitelé tady magistrátní a jeden je člen ANO z Prahy 5, tak sedí ve více než dvou funkcích v těch městských firmách. Přičemž teda, jak už jsem říkal, tak ta pravidla omezují ten počet na dvě funkce. Já ty jména tady nebudu říkat, já vám to předám jenom a chtěl bych vyjádření, jestli teda proběhne nějaká výměna třeba, nebo jestli se chystá, anebo ten stav zůstane tak jako teď, kdy vlastně jsou ta pravidla, byť chabá pravidla, která jste si schválili, tak jsou prostě porušována. Děkuji. Pan kolega Procházka, prosím. Děkuji za dotaz, pěkné poledne všem. Já jsem zhruba asi půl roku, myslím, že to je nějaký listopad loňského roku, že vlastně už možná skoro rok, tehdy připravil nějaký návrh, bylo to asi zhruba na 4 stránky, jakým způsobem bychom měli postupovat při obsazování dozorčích statutárních orgánů. Tento návrh jsem konzultoval i na kontrolním výboru, prošel některými kluby a nakonec z toho vznikl materiál o 7 bodech, který tedy byl jakýmsi konsenzem, kterého bylo možno v danou chvíli dosáhnout. Faktem je, že bych se dokázal představit taky jaksi trošku možná přísnější a podrobnější materiál, nicméně toto skutečně v danou chvíli bylo asi maximum možného. Jestli ho dodržujeme, já si myslím, že ho dodržujeme. Samozřejmě nemůžeme udělat všechny ty změny rychle, to znamená, samozřejmě musíme nějakým způsobem respektovat to, jakým způsobem ty společnosti jednotlivé fungují a k některým těm krokům musíme přistupovat postupně. To, co se určitě snažíme dodržovat, tak to je ten vyhlášený trend, aby zastupitelé nezasedali v představenstvech, to znamená ve výkonných orgánech těch jednotlivých společností, ale aby zasedali v dozorčích orgánech, tedy jako zástupci akcionáře, kteří mají tu kontrolní funkci.
Ten postup dnes je skutečně takový, že o každém nominantovi je vždy rozhodováno přesně tak, jak je popsáno v těch podmínkách, je předkládán životopis a je to konzultováno na každou tu pozici. Samozřejmě jsme si vědomi, že ten stav tak, jak dneska je, tak určitě bychom se dokázali představit lépe. Možná trošku nám teď paradoxně nahrává i situace, kdy je po parlamentních volbách a kdy nastávají určité pohyby v některých dozorčích statutárních orgánech, takže já jsem požádal i předsedy klubů o nějakou součinnost a s nějakými návrhy bychom měli přijít už příští týden. Poslední poznámku na představenstvu Pražské plynárenské holding, kde jsme zadávali studii týkající se záměru na vytvoření městského majetkového holdingu, tak v této 120-stránkové studii, která byla odprezentována před týdnem a bude 12.12. ve 12 hodin prezentována pro zástupce všech klubů zde v zastupitelstvu, je i kapitola, která se výrazně, významně zabývá tím, jakým způsobem by ať už této holdingové struktuře, nebo případně i pokud by tento záměr nebyl schválen, mohlo, jak by se mohlo postupovat při obsazování dozorčích a statutárních orgánů. Děkuji.